tady se vidíme. No. Představte si, to je můj kamarád z Afriky. Jak se jmenuje, že to zase zapomněla? Já jsem africký turbidín. A teď si představte, že jak je zima, tak nikdo s náma nechce vítat. No. A my jak jsem v škole, tak já nespím, já nikde nejsem zalezla, já jsem tady s váma pořád, to tam nevíte, já vás tu pozoruju. No. No. Ty jsi nějaká pečtila. Ty jsi nějaká příliš pitrapůta. Co mi potřebuje? Více brouků. Více brouků? Více kamarádů? Ano. Já si budu více kamarádů, já nechci být sama, ale on zase odletí do těch teplých krajů. No já nemám čas tady pořádný, protože mi za chvilku bude zima, já budu muset do toho. Jak napadne sníh, on odletí a já potřebuji nějaký kamarády, aby se mnou lítali po škole. A nějaké moc pěkné. Haló, haló, haló. Prosím vás, ať máte na práci klid. Tak my letíme. My s Mušinkou. A my letíme. My letíme. Čteme. Ano. Pa. Ať se vám letíme. Bylo podaří. Letíme. Překážku. Přelítnu. Letíme. Honem, pič. Honem.